A přivítal bych tady pana Kohoutku, jestli můžu poprosit sem, a řeknu jenom pár slov za sebe, že je to opravdu silné, jak je to všechno v cyklech, protože když jsem narazil ještě s kolegy na příběh pana Sousedíka, prvorepublikový příběh pana Sousedíka, který žil ve Vsetíně a sestavil jeden z prvních elektromobilů na světě, to zřejmě nebyl úplně první, ale byl třeba mezi prvními třemi, autem, kterým jezdil do práce za první republiky, a to auto jezdilo 80 km v hodině, mělo dojezd kolem 100 km, jestli se nepletu, a sestavil vlak Slovenská Strela, který měl podobné vlastnosti jako dnešní Pendolino, tak jsem tomu nemohl uvěřit. A říkal jsem si, tady v Čechách, na české půdě, no ano, jasně. A je skvělé, že pan Kohoutka vás seznámí stručně s tímto příběhem a dávám přičichnout ke knize, která vzniká a která zřejmě už letos vyjde a bude v tom obsažen ten etický příklad prvorepublikového podnikatele, vynalézce, který něco dokázal. Je to vaše. Dobrý, já si takhle pravím, jako to dělají poslanci při interpelacích, nevím, jestli sledujete, v noci bývají interpelace a tam vždycky zápasí s mikrofonem, tak dobrý. Přátelé, jenom stručně ke mně, moje jméno je teda Jiří Kohoutka, vzděláním jsem elektrotechnik, ČVUT, Fakulta elektrotechniky, zdravím kolegy, kteří tady byli přede mnou, ale jsem novinář, jsem odborný redaktor a novinář a pracuji ve vydavatelství Ad Actual a připravuji publikaci ještě se svým kolegou, spoluautorem, o Josefu Sousedíkovi. Prosím pěkně, znáte jméno Josef Sousedík? Žádná ruka se nezvedla, ale jsem tam pokévání hlavou. Znáte jméno Thomas Alva Edison? Ano, to už je lepší. Znáte jméno Tomáš Baťa? Ano. Představte si, že v historii České republiky, a není to tak dávno, je to za první republiky, jsme měli svého Edisona, moravského Edisona, Josefa Sousedíka. Já bych neváhal ho položit na úroveň co do významu a co do schopností i Tomáši Baťovi, kterého každý zná. A přesto o Josefu Sousedíkovi téměř nikdo neví. Stalo se prostě shodou okolností, že tento vynálezce, továrník, self-made man, neboli člověk začínající z chudých poměrů a vykřesal prostě fabriku pro 300 lidí, kde zaměstnal na Vsetínsku. A jinak člověk vynikajících morálních kvalit, který na konci války byl potom zastřelen gestapem, dostanu se k tomu, byl prostě určen k zapomenutí, byl perzekován komunistickým režimem a přesto jeho odkaz má co říct dnešku. Já jako redaktor a novinář v oboru elektrotechniky jsem taky dlouho o Josefu Sousedíkovi nevěděl. Je to asi 4 roky, v rámci své činnosti redaktorské jsem prostě zavadil o toto jméno, něco jako moravský Edison, to mě zajímalo. Začal jsem pátrat a zjistil jsem, že prostě to byl člověk, který opravdu, když to srovnám s tím dnešním, řekněme, politickým marazmem, jací lidé nám prezentují své názory, jací lidé se opovažují nám vládnout a podobně, tak najednou člověk zjistí, že když v minulosti byli takoví lidé jako Josef Sousedík, i když zapomenutí, takže se má o co opřít a má na co být hrdý a že to není tak špatné. Tady padla veliká slova, česká konference, že? Transformace, společnost, svět, člověk. My jsme v českých dějinách měli velká jména, o která se můžeme opřít, tak trochu chronologicky, když to vemu. Jan Hus, Jan Amos Komenský, Masaryk, až po Václava Havla. Ale to jsou známá jména, víme o jejich osudech, můžeme se o nich dočíst, ale v osobě pana Sousedíka jsem padl na někoho, o kom se v podstatě téměř nemáme co dočíst nebo kde nabrat informace. A zjistil jsem, že to, co jsem vypátral se svým kolegou tedy v archivech, v Opavě, v Brně, ve Vsetíně,
Že to byl člověk, který má, nám má co říct a můžem se o něj opřít a trochu čerpat z té minulosti. On vlastně působil ve takových čtyřech oblastech. Proč o něm chceme psát tu publikaci? Právě chcem ho z toho zapomenutí vyzdvihnout. Byl to především, jak jsem se zmínil, self-made man. Chudý chlapec, který měl ale obrovskou intuici. Narodil se v roce 1894 a ve 23 letech v roce 1919 založil svoji živnost, chtěl jsem říct fabriku, ale to ještě ne, svoji živnost na elektrotechnické komponenty. Začal vyrábět motory, spouštěče a pro průmysl. V rodném domku svých rodičů na stole, když potom už se mu ten motor na ten stůl ani nevešel, tak si najmul pilu bývalou na trávníkách ve Vsetíně a založil fabriku, kde v postupu 10 let za první republiky zaměstnával až 300 lidí. Vymýšlel motory nejrůznějších konstrukcí, asynchronní, stejnosměrné, různé pohonné jednotky pro celý český průmysl, zejména pro Baťovy závody, to byl dvorní dodavatel pohonných jednotek pro Baťu, ale pro Zdymadlo v Děčíně, pro cukrovary, pro továrny. A vypracoval se na vynikajícího továrníka a zaměstnavatele, ale hlavně měl 129 celoevropských a celosvětových patentů pro toto srovnání s Edisonem, který taky v různých poměrech, že Edison ve vagóně třeba klidně prostě bádal, zkoumal, sousedík přicházel na úžasné věci, které jistě ve své době to byla analogová technika, dneska už jsme trošku dál, máme digitální techniku, ale já když jsem potom v Opavském archivu padnul na některé nákresy jeho vynálezů, tak jsem zíral jako inženýr elektrotechniky, jak úžasně, jak nádherně prostě ručně kreslené výkresy, jo, tloušťka, jeha a vynutí a tak dále, jak on prostě v roce 23-25 už tohle vymyslel intuicí. On pracoval s logaritmickým pravítkem a se Schuplerou, že on neměl výpočetní techniku, ale odhadnul, že prostě takhle to má být veliké, takhle to má být silné a tlusté, aby to fungovalo. A dodával naprosto funkční celky pohonné prostě pro spousta fabrik. Takže to byl vynálezce. 129 patentů, to není zanedbatelné. O jeho osobu stáli průmyslníci v Anglii, v Americe, lákali ho, aby šel pracovat k ním. A on řekl ne, já jsem Čech a budu pracovat pro český průmysl. Slyšíme ten odkaz v tom, ano. Ale on měl i sociální cítění. On zaměstnával své teda zaměstnance, nepropouštěl jen tak, že vyhodil někoho, protože se mu to ekonomicky hodilo. Založil školu, měl systém sociální, prostě měl i sociální cítění a prostě tu fabriku vedl se svými dělníky, pracoval do noci na těch projektech, které sám vymyslel a rozkreslil. A když viděl, jaká se na Vsetínsku děje třeba i politická situace, tak vstoupil do politiky, založil občanskou stranu, postavil ve Vsetíně Sokolovnu, stadion, slyšíte mě? Spořitelnu, zesplavnil Bečvu, prostě byl to vynikající komunální politik. A když začala válka, tedy druhá světová válka, tak se postavil do čela odboje, koordinoval několik odbojových skupin, celkem třikrát byl zatčen gestapem, dvakrát se z toho vyháčkoval, po třetí bohužel v roce 1944 při krutém výslechu na gestapu, kde byl tedy zmácen, svázán, tak se pokusil vyskočit z okna, ale už na parapetu okna, už by se mu to možná podařilo, byl zastřelen. Po válce jeho rodina, tři děti, manželka byly, okamžitě jeho fabrika byla znárodněna, rodina byla perzekvována, bez koruny v kapse se probíjeli těžce. Měl tady vystupovat pan Tomáš Sousedík, jeho nejmladší dítě, jeho syn, ale jeho zdravotní stav mu to nedovolil. Ale protože spolu s Tomášem Sousedíkem a ještě s paní Danuší Sousedíkou, která bydlí v Brně, stará paní, dáváme dohromady právě tu knihu o odkazu Josefa Sousedíka,
dáváme to společně dohromady, tak jsem si dovolil já sám to dneska tady zprezentovat. Právě s tím cílem, že máme v dějinách, vedle těch velikánů, které jsem jmenoval, dalšího zapomenutého, ale doufám, že naším malým přičiněním znovu objeveného vynálezce a velikána, a ta publikace, byli bychom rádi a jsme o tom přesvědčení, abychom je letos připravili k vydání. Takže to jsem chtěl připomenout, tam představit něco z minulosti, co má ovšem platnost i pro dnešek, zejména v té souvislosti, že očekáváme nějakou transformaci u sebe a abychom mohli se o něco opřít, že to možné je a že jsme měli chytré, schopné a čestné lidi, tak proto jsem tady představil osobu Josefa Sousedíka. Děkuji vám za pozornost.